Tématem tohoto videa jsou platidla používaná za vlády Marie Terezie, tedy v letech 1740 až 1780. Období vlády Marie Terezie spadá z hlediska numismatiky do tzv. Tolarového období, protože hlavní mincí byl tolar. O původu názvu tolaru a jeho vztahu k dolaru pojednává samostatné video. V době nástupu Marie Terezie, tedy v roce 1740, byl v platnosti měnový systém zavedený císařem Leopoldem I. roku 1694. Jeho základem byla vídeňská hřivna o 281 gramů stříbra, ze které se razilo 12 tolarů. Základní mincí byl říšský tolar o 120 krejcarech. Zde vidíme tolar Marijina otce, císaře Karla VI. Kromě celých tolarů se razily také půl tolary o 60 krejcarech a čtvrt tolary o 30 krejcarech. Krejcary se též razily v různých násobcích a dílech. Hlavní početní jednotkou však nebyl tolar, ale rýnský zlatý, zvaný také zlatník či zlatka. Odpovídal 60 krejcarům a tedy jednomu půl tolaru. Prakticky všechny peněžní záznamy byly udávány právě v rýnských zlatých a krejcarech. Zlatý byl označován zkratkou F nebo FL, případně FR, tedy zkratkou slova florenus, často doplněnou přívlastkem rheinisch, tedy rýnský. Krejcary se označovaly zkratkou KR, XR nebo jen X. Příklad zápisu peněžní částky vidíme zde. Kromě stříbrných mincí existoval také zlatý dukát, který odpovídal 2 tolarům, tedy 240 krejcarům. V běžném oběhu se však nepoužíval. Kromě celých dukátů se razily také jejich díly a násobky. Po skončení válek o rakouské dědictví Marie Terezie začala s mnoha reformami. Peněžní reforma začala roku 1750 a byla dokončena roku 1753 zavedením tzv. Konvenční měny. Konvenční se nazývala proto, že byla dojednána konvencí mezi Habsburskou monarchií a Bavorskem. Později k ní přistoupily i další země. Základem nyní byla kolínská hřivna o 234 gramech stříbra, ze které se razilo 10 tolarů. Základní mincí tedy byl konvenční tolar, který se stejně jako říšský dělil na 120 krejcarů. Půl tolar o 60 krejcarech odpovídal konvenčnímu zlatému, který byl podobně jako dříve rýnský zlatý hlavní početní jednotkou. Dále stejně jako dříve existoval čtvrt tolar a různé násobky a díly krejcarů. Peněžní záznamy byly zapisovány ve zlatých a krejcarech podobně jako dříve. Nadále se razil zlatý dukát, který nyní odpovídal 250 krejcarům a jeho díly a násobky. Další novinkou za vlády Marie Terezie bylo zavedení měděných mincí. Drobné stříbrné mince se totiž musely stále zmenšovat, aby jejich skutečná hodnota nebyla větší než ta na nich uvedená. Stávaly se tedy nepraktickými a z toho důvodu byly roku 1759 zavedeny první měděné mince. Krejcary a grešle odpovídající třetině krejcaru. Byly vůbec prvním českým kreditním platidlem. Roku 1762 následovala další novinka. První papírové peníze. Vydávala je Vídeňská městská banka a říkalo se jim bankocetle či bankocedule. Jejich hodnota byla uvedena ve zlatých. Příkladem může být bankovka v hodnotě 5 zlatých a 10 zlatých. Dále existovaly hodnoty 25, 50 a 100 zlatých. Konvenční měna existovala až do roku 1857. Od roku 1811, kdy došlo vlivem nadměrného vydávání nekrytých papírových a měděných peněz ke státnímu bankrotu, souběžně s ní existovala tzv. Vídeňská měna. Obě byly roku 1857 nahrazeny tzv. Rakouskou měnou.